Hello, I mi um, napsal zprávu tady, teď jsem slyšel na Facebooku, nevím, kdo to byl. O, to asi budu muset zrušit, už tam být nechci a to je jedno. Ale důležitý je říct určitě na konci na začátek dole videosáku, Pardon, tam si čou z cigarety, protože jsem už nekouřil 15 minut, takže mám nikotinový obťák. Stejně jako by normální optimální kuřák, který denně vykouří 20 cigaret, nech kouřil hodinu, tak já to mám, když nemám cigaretu 10 minut, tak to mám asi jak stejný. Protože já denně vykouřím 150 cigaret. No víc než karton. Víc než karton vykouřím denně. Ale to je jedno, ale to není špatnýho, jako, jako, já jsem prorok a, každý prorok je trošku šíbrej a má nějaký svý úlet a tady to je ten nejmenší. Ale moje úlety nejsou důležitý, důležitý v tom videu je úplně hot. Tohle taky ne, ale důležitý je to, že bych chtěl říct že musíte být vidět dobrý vůle, nebo musíte, nemusíte vůbec nic, ale demokracie, ale měli byste být lidi dobrý vůle, proto abyste se mohli milovat. Abyste, a proč se máte milovat? Máte se milovat proto, abyste mohli milovat i druhý. Rozumíte? Musíte tu lásku napřed načerpat sami v sobě a pak ji předat druhým. Je to stejný jako se vším ostatním. Když něco tvoříte, taky ten materiál suplementy a věci musíte načerpat v něčem a dát od něčeho a jenčeho zakopanetovat, aby vznikl čistý produkt. Takhle to je i se životem. Takhle to je i se životem. V tom není rozdíl. Mezi životem a chlebem moc velký rozdíl není. Jo, ale to to jsem řekl velice hlubokou myšlenkou a tohle to pochopí Člověk, který je minimálně tak velký prorok, apoštol a fyzolov, jako já. Jinak jako laický řečenou prostě milujte všechny kolem sebe, oni budou milovat vás a za to vás Ježíš spasí. A já jsem vás spasil, všechny. Už jenom za to, že žijete, že tu jste, a že nepodleháte dnešní entropii, ale že prostě si neuvědomujete. Proto je tady prorok Kamel, aby vám dal svou duši, naplnil tím vaší duši a vaše duše byla porozuměná a milovaná všemi vámi okolo. Amen.